Ale to ještě chvilku bude trvat, tím se to chytí. Ten bude teraz horit, ten také. Málo vody tam je nějakou. Už se chytá horčík. Už tam vidím tohle. Horčík, hore. Hodlavý horčík. Vypadla kulička. Láska strašná. Mám buchny, ale to zahoreť, ale už to bude kúsať. Vaše by mal buchny. Vystrelím.